Největší dobíjecí stanice pro elektromobily v Evropě se otvírá tento týden na Vysočině u Humpolce. Dobíjecí stanice bude sloužit pro všechny elektromobily a bude na ní umístěno i 6 stojanů pro elektromobily Tesla. Ke slavnostnímu otevření budeme vysílat i speciál. Od začátku prázdnin až do konce listopadu potrvají stavební práce v Čeloudově ulici v Třebíči. Revitalizace sídliště zahrnuje rekonstrukci vozovky, chodníků a zpevněných ploch, obměnu veřejného osvětlení, vybudování přístřešku pro komunální a separovaný odpad či sadové úpravy. Nutností je proto úplná uzavírka úseku od domu číslo popisné 1116 po dům číslo popisné 1108. Začne 4. července a skončí 30. listopadu, přičemž ve stejném termínu čeká řidiče dopravní omezení také v ulici Kubišova. Benefiční koncert pěveckého sboru Jasoň vynesl pro onkologické oddělení Havlíčkobrodské nemocnice přes 27 000 korun. Koncert plný písní z filmů a známých muzikálů jako Růžový panter, Lví král, Čaroděj ze země os, Mamma Mia, Divotvorný hrnec a další se v klášterním kostele svaté rodiny konal uplynulou neděli. Šlo přitom už o třetí ročník. Sbor Jasoň si vystoupení ještě jednou zopakuje v září v Přibyslavi. Polenský zámek zažije žhavý víkend. Letní festival ohňových umění Polná v Plamenech se letos koná už po sedmé. Vyvrcholením programu bude sobotní ohňový galavečer v areálu letní scény hradu a zámku, kde se svými ohňovými show představí řada skupin. Unikátní festival pořádá umělecká skupina Fajero za podpory města Polná a skupiny Pyrotera. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.